Všechno bylo v pořádku. Plánoval jsem úplně jiné video. Ale pak najednou, jako hvězda z čistého nebe, nám Marvel poslal nový trailer na novou Fantastickou čtyřku. Tak si ho pojďme rozebrat. Na začátku traileru vidíme, že Fantastická čtyřka je v tomhle světě už známá. A tím pádem už dělají svoji hrdinskou práci celkově dlouho. Taky tohleto se dozvídáme v nějaké show, která má pravděpodobně něco společného s tím, jak Fantastická čtyřka prováděla v minulém traileru nějakého moderátora ve svém domě. Jinak tady bude pravděpodobně v těch televizních záběrech odvyprávěn příběh jejich zrodu. Pak tam vidíme, že Fink je asi oblíbenec všech dětí. Nejspíš díky vzhledu, ale tipuju, že on z toho není tak šťastný. Ale dělá dětem radost třeba tím, že zvedne auto, aby je potěšil. Pak vidíme záběry, jak jim lidé děkují za všechno, co pro ně Fantastická čtyřka dělá. Thank you, Fantastic Four. Thank you. Thank you, Fantastic Four! A to mi přijde jako celkem krásná scéna. Pak vidíme prodlouženou scénu s Herbím, ale Sue a Reed přijdou na večeři pozdě. Ale má to svůj důvod, protože zjistíme, že Sue, pozor, pam pam pam, je těhotná. Tím se vlastně potvrzuje teorie fanoušků, protože její dítě bude pravděpodobně Franklin Richards. V komiksech to je jejich první syn a je extrémně mocný mutant, co umí manipulovat s realitou do té míry, že v komiksu, kde se narodil, si na konci vytvářel vlastní mini vesmíry u sebe v kolébce pro miminka. Pak vidíme, jak je Johnny nadšen a samozřejmě si trochu zavtípkuje na účet Reeda, protože Johnny je Johnny. Pak vidíme tu scénu s meteoritama z minulého traileru, ale pak je to tady. Vidíme Silver Surfer. Tu Silver Surfer. Ano, tady je Silver Surfer žena, ne jako v minulé verzi. A řekli byste, hej, to není komiksově přesné. V komiksech je Silver Surfer kluk, ne žena. Ale je jen tohle v komiksech jin? No, já bych ani neřekl, že to je jin. Vlastně to ona, Silver Surfer je žena i v komiksech, ale třeba až druhý nebo třetí Silver Surfer. Ano, v komiksech je Silver Surferů víc. Pak vidíme Silver Surfer v plné kráse a já říkám, sice má to její CGI hodně hejtu, ale podle mě se to povedlo a vypadá podle mě dobře i v pohybu. Pak se tady Silver Surfer ptá Fantastické čtyřky, jestli jsou ochránci tohohle světa. A oni řeknou, že jsou. Tedy přesněji Sue, co řekne. Pak jim Surfer oznámí, že je tahle planeta označená k zničení. A odletí. Johnny letí za ní, ale ona ho shodí zpátky. A mezi tím slyšíme, jak Reed říká, že to je jeho chyba. Že natáhl hranice vesmíru a oni slyšeli. Pak vidíme, jak se vypínají světla na planetě Zemi. Ale to ani nevím, k čem bude. Ale hlavně uvidíme, že Fantastická čtyřka se vydává do vesmíru. A chce asi nějak zastavit Galactuse. A k tomuhle mám dvě teorie. Buď to je před příchodem Galactuse, v době, kdy na Zem přiletěla
jen Surfer a 4 se Galactuse pokusí zastavit ještě předtím, než přiletí na planetu Zemi, anebo to je po Galactusově příchodu na Zem, kdy třeba odletěl do vesmíru a připravuje svou poslední ránu. A oni letí za ním a pokusí se ho zastavit. A víte, co byste se vy neměli pokusit zastavit? Kliknutí na like a odběr. Tak na to klikněte a my jdeme dál. Pak se tedy jeden novinář zeptá, jestli jsou lidé na planetě Zemi v bezpečí. A Reed řekne, že neví. Pak něco čmárá na tabuli a vidíme, jak v jiné scéně říká, že není moc času. Sue říká, že to nevzdává a pak vidíme stín Galactuse, který známe už od minula. A 4, jak se na Galactuse dívá, slyšíme, že Sue říká, že tomu budou čelit společně. Pak další záběr na Silver Surfer, pak Sue říká, že budou společně bojovat jako rodina. Další mega cool záběry, jak Surfer někam letí, Fink táhne nějakou loď a něco padá na holčičku, co drží v ruce figurku Finka. Pak další záběr na Sue, co říká, že to musí být oni. A pak konečně záběr na Reeda, který se protahuje. Pak je záběr na Reeda, co říká, že nás budou chránit, jako lidi na Zemi budou chránit. A logo Fantastické 4 a ta geniální znělka tohohle filmu. A už na úplném konci nohy Galactuse. Což super, že má nohy. Minulá verze nohy neměla, ale ta vlastně neměla ani tělo a mám o ní vlastní video, tak se na něj můžete podívat. Jak vidíte, mně se trailer líbil. Jak se líbil vám? Napište do komentářů. A my se uvidíme příští týden. Zatím čau čau.